того!
do černého. Máme je. Odrazila se. Máme je. Čekám rozkaz k palbě. Nepřátelské vozidlo zničeno. Tahle prošla přímo skrz. Střela neprorazila. Připraveni k palbě. Ještě jeden takový zásah a je pod. Nepřátelský tank zneškodněn. Opravili jsme pás. Jeďme dál. Dorazili jsme ho. Přátelské vozidlo zničeno.
rozkazu. Dorazili jsme ho.